Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Zdravím vodnáře a podíváme se, vodnáři, na to, kde tedy máte problém s důvěrou vy, co by vám mělo zachránit ten krk, o kterém jsem hovořil a v předchozí části. Tak, vodnáři. Tak, když máte výhodu v tom, že máte za sebou tušitele, takže tam už jste mohli něco podchytit, tak uvidíme, co k tomu máte ještě vědět. Samozřejmě, pokud jste neviděli tušitele, tak můžete jít do seznamu mých videí a tam si ho dohledat. Jo? Publikoval jsem ho 13. února.
No, tady mi skoro připadá, že tady hraje roli stejně jako u střelců ego, že tady mám toho císaře a mně přijde, že ten císař je tady navázaný na eso mečů a sedmičku mečů, což vidím jako císařovu snahu vyhrát v určité záležitosti a zároveň tady je cítit ta prohra, jo, že vlastně vnímá, že něco nezvládnu, že ho někdo o něco okradl. Konec konců máme tady nad sedmičkou mečů velekněžku a pak také královnu mincí. Tady dvě ženy, které připravily císaře o jeho sladkou výhru, ale i přesto mi chodí, že ty dvě ženy tam žádný záměr neměly a chodí mi, že ani oni se necítí, jako že by něco vyhráli. Centrem toho výkladu vlastně máte to eso mečů, jo, což je vlastně postaveno na víře k tom, že já vyhraju. Zřejmě toho ten císař má hodně na práci, jo, a neví, co dřív, a zároveň není uspokojený z výsledků jeho vlastního konání. Chodí mi, že ten císař může být mužem ve vašem životě, na pozici partnera, spíš manžela, anebo to může být otec. A stejně tak ten císař, protože to je obecný výklad, může představovat i vaše ambiciozní snahy něčeho dosáhnout, ale přestože něčeho chcete dosáhnout, už nějak dopředu tam máte takovou skleslou náladu, rozmrzelou náladu, víte, že se toho hodně děje a nemáte možnost s tím něco dělat. A všechno by bylo tak nějak pochopitelné, co se tady děje, ale pak tady máme ještě dvě karty, které odkazují na cestu, cestu, kterou podniknu. A odkazuje to také na nějakou moji spřízněnou duši, se kterou komunikuji, a spřízněnou duši, u které si můžu odpočinout, u které můžu najít nějaký klid. A zřejmě ten císař hledá klid u královny mincí, která má nějaký přehled, jo, která, řekněme, tuší nějaké možnosti. A skoro mi teď přijde, že velekněžka je i také její rivalka. Jo. Možná, že ta velekněžka chce zabránit setkání těchto dvou lidí. Může tam hrát roli žádlivost. Hlavně mi tady chodí věkový rozdíl. Jo, že ta velekněžka by mohla být vlastně teoreticky partnerkou toho císaře. Císař, který je hodně ambiciozní, je hodně dominantní a velekněžka, která vlastně všechno ví, může být starší, jo, proti tomu císaři. Velekněžky máme bohatství, máme tady kartu inspirace dvakrát, takže ona je inspirací a může být taky důvodem, proč ten císař něco dělá, nebo proč se tolik snaží. A císař, znovu tu máme kartu, na které můžeme vidět štít, jeden štít, druhý štít, chce chránit sám sebe a chce chránit i druhé. Je tady karta cesty, tady císař se vydává na cestu a je tady v tom forma péče, co znamená, že ano, skutečně si chce ten císař odpočinout. No a pak tady máme tu královnu mincí, která je v klidu, je tady v pozici, že jí o nic nejde, má hodně času na svoje vlastní záležitosti a je vidět, že tady je jako v pozici čistého záměru, takže vlastně ta velekněžka se nemusí o nic bát, ona tady nemá nějaké ambice něco zvládnout, něco dotáhnout do konce, třeba že by chtěla určit, jak se bude vyvíjet vztah mezi ní a tím císařem. U císaře máme špalíček váhy. Je možné, že přikládá až velkou váhu tomu úspěchu, o který mu jde. U velekněžky máme kartu dětí. Je možné, že si neuvědomuje, jaké břemeno vlastně má ten císař na zádech. A učitel nám vychází
na tu třetí osobu, na tu ženu. Ať už jste kterákoliv z těchto osob, ať už jste právě tato velekněžka, tento císař, nebo tato osoba neznámého charakteru, možná učitel, tak jde o to, že je potřeba zachovat nějakou rovnováhu. Já si tady vytáhnu kartičky jako kroky. Maximalizuj své výnosy, což je u toho císaře hodně pochopitelné a je vidět, že mu to dělá velké, velké starosti. Sny ti berou sílu, mi chodí k této ženě, která to asi také tuším ví, protože je víceméně v klidu. Takže vlastně ona nevymýšlí nic nového a tím, že nevymýšlí nic nového, vytváří klid. A co kdybys nedošel už ke svému cíli, nám vychází na velekněžku, která může mít starosti o tom, jak se bude vyvíjet budoucnost jejich dětí, jak se bude vyvíjet její vztah s císařem. Takže pro ní je dost podstatné to, aby věděla, že není nutné dosáhnout nějakého cíle. A stejně tak je to důležité i pro císaře. A protože jsou spojeni, tak je to poselství, které by mu měla vlastně nějakým způsobem předat. Ujistit ho o tom, že je spokojená, že si váží všeho to, co dělá. Potřebuje si ho víc naklonit, to je to, co cítím. A tím může opadnout stres a očekávání u toho císaře a on potom nemusí brát věci všechny tak strašně vážně. No a toto pak může přirozeně odplynout, mi chodí, že to tady pak nebude vůbec potřeba. Chodíme ještě také pro vás vytáhnout karmický uzel z grožňanského mystéria, který by nám mohl ještě něco k tomu dopovědět. Nevěsta. Karmický uzel nevěsta. Tak já si tady vezmu z krypta a mrknu na to, co mi tam přijde, že je důležité. Příležitost dělá zloděje. Věz, že jsou věci, kterým vnitřně neodoláš. Má to určitou vnitřní dynamiku, co tě prostě nutí udělat to, co ti morálka zakazuje. Což je zajímavé, že vlastně u této ženy máme tu kartu sedmičky mečů, protože to představuje také krádež. A stejně tak i císař by mohl sahnout na peníze někoho jiného, když by byl pod velkým tlakem. Takže jestli vám má něco zachránit krok, tak se střežit toho, abyste sahli na majetek druhých lidí, ať už touto finance, věci, drobnosti, a vlastně to úplně pustit jako ze zřeteli. Jako doporučení z toho karmického uzlu nevěsta vám přichází, abyste si našli novou práci. Možná, že na tom císaři stojí hodně a tady ta velekněžka lavíruje a říká si, jestli nebude důležitý ještě být s dětma doma, a že si hledá vlastně jakési alibi, místo toho, aby šla třeba pracovat. A zajímavé ještě je, že jako vhled do budoucnosti skrz karmický uzel tu je, že budete sami, ale že vám bude dána možnost nějakého podnikání. Takže i zahrnout do toho všeho svého nějakou podnikatelskou aktivitu. Možná něco začít vymýšlet. Jo, i ten císař by mohl konec konců představovat nějaké vaše ambice, které máte, ale pak by to znamenalo, že vy už je dopředu schazujete. Neuspěju, nedokážu to. Jo. Tak, z andělu hvězdného Avalonu, jako takový pomocník, co nám tu vyjde? Oladiel. Božské načasování, synchronizace. A co když je problém odpovědí na tvou modlitbu? Nechej zářit své světlo, ať se děje, co se děje. Získej opět rovnováhu. A schopnost odstupu ti přinese respekt druhých. Protahuj své božské svaly, žij bez naříkání a reaguj přiměřeně. Tak to je rada od andělu hvězdného Avalonu. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.
Thank you.